Kershaw Barnacle je dalším výsledkem zbližování produktových řad Zero Tolerance a Kershaw. Je příbuzný i s modelem Natrix. Ten model 777 od Zero Tolerance v tom mnozí poznají. On nemá vyhraněnýho designéra, je to něco ve stylu Tops by napsal Tops Team, že to je design Tops Team, tak tohle bylo Kershaw Team. Je to elegantní subframe lock, to je patentovaná technologie firmy Kershaw. To je tahleta pojistka, on to není úplně ani line lock, ani frame lock. Je to prostě subframe lock. Výroba v Americe, laječka, nás nenechá na pochybách. Hliníková rukojeť a čepel ze Sandviku, který tam velice vychvaluje. Já se na to musím podívat, protože tam ho chválejí do nebe. Oni dosáhli vysoké nerezovosti a přitom tvrdosti až 60 rockwellů. Takže to je vynikající ocel. Přemýšlím, jestli nějaký nůž ze Sandviku mám a používám, a myslím si, že ano. A je to opravdu odolná ocel, zvlášť při broušení. Takže velmi pěkný, elegantní EDC. On je poměrně velký, přitom je plochý a ta hmotnost je slušná pro denní nošení. Tady je ta čepel téměř stejně dlouhá jako rukojeť. To se povedlo do milimetru schovat v rukojeti. To je vidět krásně, jak zapadáš až téměř úplně na konec rukojeti. Tady to nebude poměr, já nevím, jak je dlouhý, to bude skoro 5 palců. Pětipalcový nože mají většinou 3,5 až 3. 4-palcovou čepel maximálně. Tady ta čepel bude možná i další. Podíváme se do popisu. Docela očekávaný kousek.